Dámy a pánové, tady Lord Skeleton a vítám vás u hry Hearthstone. Co je Hearthstone? Je to taková menší hra od studia Blizzard, které určitě většina z vás zná, protože stojí za velikány jako je World of Warcraft, Starcraft, Diablo, celá trilogie. A Hearthstone je taková menší hra, která už existuje nějakou dobu, byla v uzavřené betě asi od konce srpna minulého roku, už teďka minulého roku, a před několika dny už se dostala do otevřené bety, takže vy všichni si ji můžete zkusit, protože tahle hra je celkově braná jako free to play. Je to první free to play hra od Blizzardu. A co to je vlastně Hearthstone? Je to karetní hra, pokud znáte Magic the Gathering, tak je to něco na ten způsob, i když tady je spoustu věcí, které to od těch Magiců hodně odlišují. Jako tady má Hearthstone má svoje vlastní pravidla, svoje vlastní různé funkce a tak dále, které třeba v Magicách nejsou. Takže já bych se teďka na to s váma rád podíval, protože na tuhle hru jsem se hrozně moc těšil, protože já mám hrozně rád Magic the Gathering a prostě karetní hry, to je moje. A Hearthstone je podle mýho předělaných karetních her. Je to prostě karetní hra na počítač, která podle mýho stojí za pozornost. Tak jo, click to start, tak klikám. Wow. OK. A na rozdíl od ostatních karetních her dostanete tady, co? Dostanete tady tutoriál. Takže, free cards, karty zdarma. Boom. Oh, a new challenger. It's Jaina Proudmoore, the maid. Oh. Who will accept this challenge? Oh, the Scourge of Elwynn, Hogger the Knoll, gather round! Takže, jako první, tohle, jak říkám, že tohle je tutoriál, tak tohle je jakoby první NPCčko, který mám porazit. A je to Hogger, který, já jsem to neříkal, celá tahle ta hra se odehrává vlastně je inspirovaná světem World of Warcraftu, takže všechny postavy, které tady jsou, jak na kartách, tak i postavy, za které hrajete, tak jsou prakticky v onom příběhu World of Warcraftu. Takže tohle je Hogger, což je takovej, já nevím co přesně, co to je. A nevím, myslím si, že ani Hogger neví přesně, co je. No nic, start. Jo, tak je to zmutovaný Scooby-Doo. Bring it on. Okay. Můj tah. Okay. Mhm. Takže, tady... Tohle je vaše ruka, tady je... Ruka nepřítele. Tohle je příšerka, kterou momentálně Hogger má u sebe. Jako před sebou a může s ní na mě útočit příští kolo. A já si teda vyložím co? Co mám tady k dispozici? Mám tady Murloka! Děsivou příšeru. Tak, a posílám tak teda Hogrovi. Na rozdíl od Magicu samozřejmě... Na rozdíl od Magicu, tak v Hearthstoneu... Jo, jsou taky sice, jasný, Jaino, jsou taky, jakoby, tahy, hráč hraje a když mu dojde do karty nebo už nemůže co dělat, tak předá další. Jenže na rozdíl od Magicu nemůžete nic dělat za tím, co hraje oponent. Takže nemůžete mít, pokud znáte Magicy, tak nemůžete mít v Hearthstoneu instanty a tak dále. Takže se musí všechno promýšlet na váš tah. Tak. Vyvoláme si Raptora. S Murlokem už můžeme útočit. Buď můžu útočit na Hogra, anebo můžu zaútočit na jeho miniony. A to já asi udělám.
Sice to zabilo mýho Murloka, ale zbavil jsem ho jakýhokoliv kamaráda. Ou. Další. Jak říkám. Jak říkám, Skubidu. Já bych řekl, že... Dobrý, tak vyvoláme tady krokolistka. A... zaútočíme... raptorem. Ale buď můžu útočit na něj, což je dobrý, protože... pokud mu dojdou životy, tak prohrál. Ale... musím taky přemýšlet, teďka to asi tolik nehrozí, ale musím taky brát v potaz, že pokud nechám jeho miniony žít, tak ty mě můžou rozkousat příští kolo. Ale momentálně mu uberu pár životů. Teda v jeho případě docela hodně, on měl do začátku 10, já jsem měl 27, tuším, že? 5 takže vyvoláme znovu raptora. Tady si můžete vlastně všimnout, to jsem vlastně nevysvětlil, jak to vypadá. Když se podíváte na tu kartu, tak to modré číslo tady nahoře je vlastně kolik vás stojí many. Každý kolo dostáváte jednu manu, která se hromadí tady a je to takový ukazatel. Pokud vám dojde mana, tak už nemůžete nic dělat, pokud nemáte nějaký bezmanový karty, které tady jsou taky. Ale momentálně jsem jich nedostával, protože tohle je tutoriál, takže to jsou takový složitější karty. Číslo dole tady, který je probodnutý mečem, je kolik dává ta karta damage. A v té červené kapce, možná je to kapka krve, nevím, tak jsou životy oni příšerky. Tak, a teď co? Měl bych... Buď teďka pošlu... Ale jo, stejně, ten krokolisk... Zbavíme se aspoň tyhle ty velký příšery. Ona má sice hodně damage, když se podíváte, má 5 damage, ale... má jenom 2 životy, takže já tady mám 2 damage, sice můj krokolis chcípne, ale chcípne s ním i gnol. Pryč s tebou. Ou, Hogger smash. OK. To bolelo, ale ne tolik. Ale mám fireball! Takže prakticky, jo, on má 7 životů, tak jsem vyhrál. Plup! A dokončíme fireballem jako správný mage. Bum! A Hogger je poražen. Victory! A dostávám nový karty. V rámci tutoriálu. Ale ne, ne! Milhouse Manastorm! OK. Jdeme proti Milhouseovi. Jaina versus Milhouse Manastorm. Ten nejuječenější gnom, který existuje. Jaina, prepare to face the mighty Milhouse Manastorm. Milhouse Manastorm. Tak, tady se ukazuje vlastně... Tohle bylo vlastně na začátku každého kola. Teď se to neukazuje, protože to je tutoriál. Ale teď se to ukázalo, ale předtím se to neukázalo, protože to byl tutoriál. Tak se rozhodne, kdo půjde jako první. Tím, že počítač automaticky rozhodne, hodí mincí, jak jste mohli vidět. Ježišmarja. This card is incredible. Just you wait until I get some more mana. My mana has been restored. Tak. Vezmeme raptora. Raptor do útoku. Murloc. Do něj. Stop attacking me. I'm trying to win this game. Tvoje škoda. Another mana. Here it comes. Oh yeah. On. Ne. Můj Murloc! Tak. Takže teďka mám dvě možnosti. Buď si můžu vyvolat další dvě karty.
anebo můžu vyvolat další příšeru, která vylepší všechny ostatní příšery o plus jeden damage. Takže prakticky můžu udělat tohle. A můj raptor teďka bude dávat víc damage. Takže... A i náhodou. Cvak. Ale... Tohle bolelo. Krokolisk. Ale já si asi vyvolám... Nebo ne? On nebude moc nic dělat. Uděláme tohle. Cvak. Just you wait until I have 10 mana. 10 many, jak říká 10 mana, 10 many je maximum, který můžete mít. I can't wait to play this card. Come on. Ticho buď. Hej, on mi nic nezničil. Můžu dělat tohle. Další world leader, OK. Tohle si zatím nechám, protože to platí jenom na nepřátelský miniony. Takže vyvolávám tohle. Vezmu tohle. Tohle. Bum. Příští kolo je mrtvej. Příští kolo je mrtvej. Ať se stane cokoliv. Sakra. Jak vidíte, zničil mi toho raid leadera a všechny příšery se vrátily z damage zpátky. Takže... Takže to je škoda, že jsme přišli o ten buff, ale to je stejně jedno, protože proč? Protože... Cvak! Cvak! Pam parada! Dostal jsem další karty, Novice Engineer. Battlecry. Battlecry znamená, že když ho vyvolám tu kartu, tak se stane to, co tady je napsáno. Čili v tomhle případě, v případě Novice Engineer se stane to, že mi přidá další kartu. To určitě. Lord Volker Cho. Pandaria. Pane bože, je to ne. Jaina versus Lord Walker Cho. They both take damage. Okay. Yo, the we met. Jaina, it is good to see you. Lord Walker Cho. Show me what you've learned. I will not hold back. Good. Good. Murlock. Job done. Job's done. I am not all that handy with swords or bows, but I do have many friends. Yes, Lord Walker. Ježišmarja, jen to ne. Víc pant! Nemá smysl to... plácat na jednoho, podle mýho. Dáme další. A... půjdeme po pandě. Job done. Even a single point of damage can mean the difference between victory and defeat. Ne asi. Sakra, další panda. Great leader. Já se asi vyvolám. Great leader a do Lord Warcraft. I když to jsem asi neměl, protože teď byl... Raid leadera asi přijdu. Jo, přesně, to jsem si myslel. To bylo stupidní. Takže můžu dělat... Cvak. Oba zemřou. A já si volám tohleto. Ještě... kašlu na ta... Nemá smysl. Na mě ho nemá žádný... teď už jo. Budeš dělat ještě něco? Jo, bude. Legacy of the Empire. Takže teď můžu udělat jednu věc, abych se zbavil tohle... pandy.
že buffnu a tím ho zničím. A vyvolám si ještě Murloka. A ten dostane 3. Teda dostane 1, ale co to je 3. OK. You cannot reach me. For now. After I destroy your troops, I'm coming for you. Mhm. Paráda. OK. Karty. Oh. Oh. Ale my to uděláme jinak. Nebo ne? Jo, uděláme to takhle. A teď ale... Necháme si Raid Leadera naživu. A tak mu ještě vrazíme jednu. Okay. Ach jo, healing. Battlecry. Jo, Battlecry známe. Jo! To mi pomůže. Oh, Nightblade. Okay. Děláme. Že by se mi ho chtěl nějak obětovávat, to se říct, říct nedá. Protože nejdřív se musím zbavit tohle toho. Protože ten, kdyby jenom ťuknul do mýho Magma Rageru, tak je po něm, protože má jenom jeden život. Takže... Hit it very hard. Fear leads to anger. Dobrý. Anger leads no, dobrý. Hate leads to an upset tummy. War should be a last resort. You are naive, Lord Walker. Perhaps. Můžu dělat tohle? Jo, můžu. Tak. A obětujeme inženýrku. A zabijeme Magma Ragera. Je mi líto. A uděláme tohle. Příští kolo je... Je mrtvý příští kolo? Jo, je, mám Fireball. Ani vůdu doktor tě nezachrání, je mi líto. Už se ještě vlastně podívat, co mi přidá. Ogre Smash! A další Fireball. Kašlem na to. Cvak! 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 A ještě jednou! Bum! Bum! Zmizel, vypařil se! Já chci ale explozi! Explodující panda, proč ne? Wolf Rider, charge! OK, to se hodí. It's been an honor, I am. King Mukla!